I used to think that I could not go on, and life was nothing but. Teď až všichni z dnešního videa a dneska to bude teda vete. Takže všechny otázky se budou motat kolem Kuby a já už bych teda šla na to. Otázka je teda, kolik mu je let. Let mu je 6 měsíců, že je to ještě kotě. Ani to moc nevypadá, bych řekla, že to vypadá a je fakt strašně roztomilý. Za druhý, jaká je to rasa? Rasa je to maňská mývalí. Třetí, jakou má barvu bílou. Takže za čtvrtý, co jí? Jí teda kapsičky Whiskas, konzervy německý a Felixen. A pak má granule Royal, tak nějak se to jmenuje, myslím. Takže tohle to všechno jí, jak se jmenuje se Kuba. Čuba, já mu říkám Čuba, protože to je prostě přesně Čuba. S čím si hraje? Hraje si s myškama. To je takový překop. Ale ne s živýma, ale normálníma myškama. Jako normální kočka. Pak má takovou klatičku, ocásku peřička, to je strašně hezký. Tak a pak jsme koupili takový obrovský drapák, který mám. Vyfotím a pak vám dál. Asi za 7. Kolik stál, tak já nevím, jestli mám jako vůbec říct, protože stál teda 3,5 tisíce. No a koupila jsme si ho vlastně na dovolený v České Skalici od nějaký chovatelky koček, která tam pracovala jako servírka, nebo něco takového, já nevím. Milí kámošce a je tímhle zdravím, jestli se koukáš na tyto video, tak je strašně líbil, a chtěla jsem se zeptat, jestli budeš mít ještě tu koč, jestli zrušili. Takže tak jsem se chtěla zeptat a že u dalšího videa. Čau. Ne, to bylo hrozně trapné.